Dobrý den, pane Fischere. Dobrý Děkujeme den. Za ochotu sejít se s námi jako představiteli Americké obchodní komory a rádi bych vám položil otázky zaměřené zejména na podnikatelské prostředí, transparentnost úřadu prezidenta, vlády a veřejné správy a také na roli prezidenta v domácí a zahraniční politice. Já vám naopak velice děkuji za nabídku k této debatě těsně před prvním kolem české prezidentské volby a jenom bych chtěl říct, že samozřejmě působení a činnost americko-české obchodní komory nesmírně oceňuji a my jsme se samozřejmě vídali, když jsem působil jako premiér České republiky a vždycky to byly debaty velmi inspirující a to, co americko-česká obchodní komora dělá pro snížení, jednak pro české podnikatelské prostředí, ale i v zájmu snížení té neblahé české hydry, kterou je korupce, to je něco, co je třeba jenom vysoce hodnotit a ocenit. Takže děkujeme za tato slova. A já bych zahájil otázkou, jak vy, pokud uspějete ve volbách v úřadě prezidenta, chcete přispět k otevřené a demokratické vládě v této zemi? Tak já jsem především hluboce přesvědčen, že každý má začínat u sebe. A veřejný činitel a vysoký politik především. Takže to se týká v plné míře i prezidenta republiky. To znamená vystupovat otevřeně, chovat se otevřeně, nic neskrývat. Každý musí vědět, kdo pracuje v prezidentově nejbližším okolí, kde jsou jeho poradci, aby to nebyly nějaké tajemné a podezřelé a hrůzu budící stíny. Všechno, aby měla veřejnost k dispozici. Ti lidé z nejbližšího okolí, aby byli samozřejmě nejen patřičně kvalifikovaní, ale měli potřebnou osobní a osobnostní integritu, čili nejen dobří profesionálové, ale lidé morálně na výši, bez jakýchkoliv prapodivných vazeb na lobbystické kruhy, na klientelistické kruhy a podobně. Prostě klientelistickým a lobbystickým manýrám, to už ani o těch korupčních, by dveře Pražského hradu měly být pevně zavřeny. Samozřejmě ti lidé by měli procházet, nejen, že bych o těch nejvyšších svých blízkých spolupracovníků, tak jako na sobě bych to považoval zcela přirozené, veřejné, úplné majetkové přiznání a těch, kterých se to týká, tak zcela samozřejmě bezpečnostní prověrky. Zkrátka mít jistotu, nejen abych ji měl já, ale aby ji měla česká veřejnost. Průhledné, čisté, čitelné, srozumitelné okolí, veřejně přístupný program. Prezident je veřejný činitel a když je někdo veřejný činitel, tak působí za veřejné peníze a proto by měl informovat. A tedy jedná ve veřejném zájmu a proto by měl ty v jejich zájmu jedná informovat o tom, že tak činí a přesvědčivě, že tak činí v jejich zájmu. Já bych se teď rád zeptal na otázku související s korupcí a s tím, o čem jste mluvil, s kvalitou veřejného prostoru. A to je otázka financování politických stran. Vláda vlastně dneska má projednávat nový zákon o financování politických stran a nový prezident ho bude snad jednou podepisovat. Jaký je váš názor na tuto oblast? Tak já jenom bych si velice přál, kdyby ten návrh vládní potom v parlamentu uspěl a aby měl co nejblíž k tomu mému návrhu. Já přicházím s konkrétními body, jak změnit financování politických stran. A také bych si přál ještě jednu věc, aby politici a zákonodárci dokázali být přísní sami na sebe, tak jako byli přísní na prezidentské kandidáty a byli správně přísní. Takže to by bylo moje veliké přání a pokud chcete ten obsah, tu podstatu toho mého návrhu, tak je to jednak celkové snížení státního příspěvku na činnost a provoz politických stran, protože se domnívám, že šetříme všude, šetříme na každém, na všem, na veřejných výdajích, to je součást veřejných výdajů a máme-li šetřit v této zemi na důchodcích, na handicapovaných, na sociálně slabých, na sociální péči, na
podpoře třeba neziskového sektoru, tak nevidím důvod, abychom neuměli ušetřit na činnosti politických stran. To je první věc. Druhá věc je, že bych velmi a zásadně prosazoval a výrazné snížení limitů na politické kampaně předvolební. A nemusím chodit nějak historicky daleko. Měli jsme tu nedávno, jak víte, krajské volby a také víte, jak jsme asi z těch výsledků byli zklamaní. A to zklamání opravdu neodpovídá té přeplněnosti okolí českých dálnic a silnic a měst, přeplněností billboardy a tak dále. Když se já teď dělám kampaň, tak já vím, co stojí billboard, co stojí nákup těch reklamních ploch a já si myslím, že toto tady pěstovat převážně z veřejných peněz, že není prostě únosné, ani to není mravné. To je další věc. Potom bych tvrdě prosazoval, aby pokud sponzorují politické strany soukromé osoby, což považuji za zcela přijatelné, tak aby to byly fyzické osoby, nikoli firmy, aby to byly jejich soukromé peníze a samozřejmě po zdanění. Čili to je ten parametr, který já jsem si přidal i do té své kampaně, jako další, řekněme, i zpevnění těch zákonných podmínek. No a nakonec nikoli v nejmenším transparentní účet i pro politické strany, aby každá, teda zaprvé každá koruna měla svoji tvář, to je první věc. A druhá věc je, abychom mohli veškeré i ty stranické transakce sledovat, pokud možno v přímém přenosu. Já si myslím, že ve financování a neprůhlednosti financování politických stran leží podstatný kus české korupce, korupčního prostředí, náchylnosti ke korupci, že právě do stranických pokladen a přes kapsy různých jaksi zprostředkovatelů, že právě tam se odebíralo nemalé množství veřejných peněz, které potom přirozeně chybělo někde úplně jinde. Já bych se ráda zeptala na zahraniční politiku. A sice jakou úlohu si myslíte, že by měl prezident sehrát v zahraniční politice této země a jaké by byly vaše hlavní priority? Tak samozřejmě ta realizace zahraniční politiky, ta je v rukou exekutivy, nicméně prezident v zahraniční politice hraje významnou roli. Reprezentuje zemi navenek, podepisuje mezinárodní smlouvy, pokud to nepřenese na předsedu vlády nebo některého z členů vlády. Prezident vytváří značku země. Prezident je nedílnou součástí toho, čemu se říká ekonomická diplomacie. Ale především prezident by měl být člověkem, který je schopen vstoupit velmi proaktivně, přímo i někdy i moderovat debatu o národních zájmech, o našem zahraničně politickém ukotvení, o principech, řekněme i té ekonomické diplomacie, o své roli. Prezident by měl přispívat velmi, mimochodem, k tomu, aby tato země měla jednu zahraniční politiku, aby byla konzistentně signalizována nebo vysílána jak z Pražského hradu, tak ze Strakovy akademie, tak z Černínského paláce, což se v poslední době bohužel neděje. Touhletou nemocí česká zahraniční politika a její důvěryhodnost velmi trpí a já jsem to z toho Londýna ty poslední dva roky bohužel teda viděl velmi, velmi plasticky. Čili konzistence, otevřenost v zahraniční politice, dobrý program, sebevědomí, dobrá koordinace mezi vládou a prezidentem a samozřejmě i s plnou účastí parlamentu tam, kde to povaha věci vyžaduje. A jakou úlohu by Česká republika měla hrát v rámci Evropské unie? Zaprvé asi nejdřív můj názor na Evropskou unii a tam není žádné tajemství, že se od úřadujícího prezidenta, současného prezidenta odlišuji. Já přes vší kritičnost k Evropské unii, její přeregulovanosti, její byrokratičnosti, k redukci politicko-strategické debaty na takový ten politický bargaining, takový to, ty dostaneš to, co Němci nazývají realpolitik, ty dostaneš to, když já dostanu tamto, možná, že ani
politicko-strategická debata by neměla být nahražována nějakým finančním inženýringem, hektickou reakcí na to, co nám před dvěma dny řekly trhy a včera nám řekly ratingové agentury. Prostě skutečně se vracet opravdu k hodnotově naplněné debatě. To se asi v Evropě musíme učit. Ta země jako Česká republika by měla být plnohodnotným účastníkem takové debaty. Takže ale jenom, jak se k tomu vrátil, při vší té eurokritičnosti, já nejsem ani euroskeptik, ani eurooptimista, já jsem eurokritický člověk a někdy říkám, že to shrnuji do jedné věty, je jediná horší věc, než je existence Evropské unie a to je její neexistence. Mimochodem, kdo procestoval západní Balkán, jako já v posledních dvou letech od severu k jihu a na východ od západu, tak možná tam jsem si v tom zjizveném Sarajevu, nejen materiálně, ale i mentálně zjizveném městě, uvědomil, jak ten hodnotový svět evropského projektu a Evropské unie, co znamenal prostě o znovu oživení vůbec tohoto velmi citlivého regionu a co by se tam, nedej bože, dělo, kdyby té proklaté Evropské unie vlastně nebylo. Takže i tento kontext je důležitý a to mě vede k další myšlence. Evropská unie nesmí podle mého soudu rezignovat na takové principy, jako je solidarita. Neměla by se vzdávat idei rozšiřování. Jakkoliv to bude obtížně, ale neměla by na to rezignovat. Neměli bychom snít o takových projektech, jako je Evropská federalizace, či dokonce Evropský jednotný stát. My nemáme žádný evropský národ, tak jako, nebo v politickém smyslu nemáme a necítíme evropskou identitu. To není situace Severní Ameriky, když vznikaly Spojené státy americké. Ne, to není spása kontinentu, to není řešení ani současných problémů, to je zase cesta, jak se bavit leta letoucí znova o institucionálním rámci a otevřít si Lisabon číslo 2 na dalších 10 let s velmi nejistým koncem. My se v Evropě přece musíme především bavit o povaze integrace, jakou ji chceme mít, jestli opravdu bude smyslem hry odškrtávat, kdo už je integrovaný a jestli všechny oblasti stihnul, anebo půjdeme cestou nějakého pevně sjednoceného základu. Společný trh, transevropské sítě, energetické, dopravní, informační, věda a výzkum, asi i hodně silně reformovaná zemědělská politika a ostatní můžeme nechat na tom rozhodnutí, kdo se k čemu bude připojovat. To není Evropa à la carte, ta by byla bez toho pevně sjednaného základu. To není John Major, co teď říkám. To je prostě princip pružné integrace. Já si myslím, že to je jediné rozumné východisko. Konec konců to byl Schengen, to není nějaká nová myšlenka. Tohle je bankovní unie v současné době. A to je konec konců i měnová unie. Tak touto cestou by se asi unie měla ubírat, aby byla hodně konkurenceschopná, aby byla založená na znalostní ekonomice, na udržitelném rozvoji, protože a také si uvědomila, co chce v současném světě hrát. Zsigmund Bauman nedávno napsal mimochodem, že v současné době jedině změna je konstantou a jedině nejistota je daností tohoto světa. Ten svět je těžko předvídatelný. Jsou tam těžko očekávatelné události před námi. Toto století je úplně jiné, než bylo to předchozí. My si to někdy neuvědomujeme nebo špatně. A tak si svou roli špatně uvědomuje Evropa. No a co Česko? Mi řeknete, malá země, co ta v tomhletom kontextu globální může sehrát? Může. Známe to, čemu se říká přece soft power. To znamená umět přijít s návrhem, s nápadem, který osloví partnery, který je přesvědčí a proto přesvědčování si najít dobré spojence. Teď jsme si to docela dobře na té bankovní unii Česká republika vyzkoušela, že to umí a my musíme opravdu hrát něco, co odpovídá dimenzi země, že to nezáleží na počtu obyvatel, na vytvořeném HDP a na počtu vojáků ve zbrani a tak dále, ale na nápadech, na schopnosti přijít s myšlenkou. Tak to by měla hrát Česká republika, notabene její prezident.
A mimo EU, naše vztahy se s USA, Čínou, Ruskem? To jsou dvě skupiny. Nejdřív USA. Já jsem jasný zastánce významu euroatlantické spolupráce. Já jsem zastánce myšlenky, abychom na ní nezapomínali. Mimochodem na obou stranách Atlantiku. Spojené státy samozřejmě mají možná to zahraničně politické paradigma někde umístěné v tom prostoru spíše asijském a pacifickém, než v současné době v evropském. Ale když jsem měl příležitost mluvit s americkými politiky v září, s představiteli think tanků, konzervativních, liberálních, vždycky říkali, my jsme si tohodle vědomi, ale opravdu na tu Evropu nemůžeme a nesmíme zapomenout. Na to, co to znamená jako civilizačně hodnotově. To není jenom o jednotlivých projektech, to není jenom ekonomice, to není technikálie, to dokonce není jenom o bezpečnosti, i když samozřejmě i o tom, ale tou střechou je opravdu obrana svého prostě hodnotově civilizačního rámce. Čili silná podpora jak na té euroamerické úrovni, tak samozřejmě pokud je o kultivaci bilaterálních americko-českých vztahů. Jsou na dobré úrovni, ale určitě tam najdeme oblasti, které můžeme kultivovat dál a nevyčerpali jsme všechny možnosti. Rusko, Čína, podívejte, já začnu ekonomikou. Je zcela samozřejmé, že Česká republika jako země velmi otevřená, velmi závislá na exportu svých produktů, služeb, na své exportní výkonnosti se bude muset začít orientovat nejen na evropské trhy. Budou ještě dlouho dominující, ale začínají být líné, ochablé. A my teda musíme hledat samozřejmě další trhy. V Latinské Americe, ve Střední Asii, v Rusku, na Ukrajině, v Číně, v dalších asijských zemích. A proto se musíme chovat takovým zemím, jako je Rusko a Čína, jako k významným partnerům, k zemím, kde se nám otvírají velké možnosti na jejich trzích, ovšem také v silné konkurenci. Čili první je umět co nabídnout, uspět, umět proto otevřít politické dveře, ale nikdy přitom nerezignovat na obhajobu lidských práv, nezapomínat na to, z jakého civilizačně hodnotového rámce, k jakému civilizačně hodnotového rámci, kam patříme, k čemu se hlásíme. Oni to, ty partneři, ale přece vědí, oni s tím počítají, my určitě nevyhandlujeme nějakou obchodní výhodu, když slevíme z nějaké prostě civilizační hodnoty. To přece nebuďme takto naivní a nevidíme to takhle triviálně, takhle zjednodušeně. Tak to je vztah k Rusku a k Číně jako stát, který má mít sebevědomou politiku vůči ním, vyváženou, s plným samozřejmě respektem jako k partnerům, ale k vědomím si, kam prostě přináležíme. Pokud je o Rusko, tam nás pojí, jako řekněme, velmi dobré, řekněme i kulturně historické vztahy. Přesto všecko v dobrém i v tom zlém, co jsme si prožili, tak je to země s neuvěřitelně vysokou tradicí kulturní, kterou my tady dobře samozřejmě známe. Ten biznis vede k tomu, že se oživuje i zájem o ruštinu, kterou jsme málem v 90. letech trošku vymetli ze svého portfolia jazykových znalostí a schopností. Z řady mladých lidí se začíná učit znova rusky. To je všecko asi dobře. Tak to je o Rusku a o Rusku a případně o čínštině. I ten zájem o Číně, mimochodem i ten zájem o tu čínštinu velmi silně v této zemi roste a souvisí to i s tím, co jsem zmínil předtím, ekonomická diplomacie. To je strašně důležité, aby se nehádalo ministerstvo zahraničí s ministerstvem průmyslu o kompetence. Vy určitě víte dobře, o čem mluvím. Do té debaty by mohl mimochodem i prezident vstoupit, že by snad jí vedl k tomu, aby oba ty rezorty jednaly ve prospěch českých národních zájmů, české ekonomiky, českých exportérů. To přece musíme tohleto umět zmanažovat.
Prezident by měl umět otvírat dveře, mimo jiné českým podnikatelům, ale nejen tím, že veme do letadla a řekne, tam vzadu je pár míst, tak s tomu udělejte delegaci, protože já jdu tam a tam. Ono to může být i naruby, že přijdou lidé z biznisu a řeknou, tady se nám otvírá možnost velmi dobrého, kvalitního biznisu. Kromě toho s tím biznisem bych si představoval, že vždycky by měli jet nějaký vědci, akademici, lidé z univerzit. A oni můžou říct teda prezidentovi, pojeďte s náma a veďte tu delegaci na základě našich potřeb, na našeho poznání. Tak to funguje třeba ve Švédsku. Švédský král takhle jezdí na základě přání a požadavků biznisu a necítí se být ukrácen na svém královském majestátu, protože on tam prostě jedná v zájmu té své země, v zájmu Švédska. Tak takhle je potřeba k tomu přistoupit. Další důležité téma je jmenování bankovní rady centrální banky. Pane Fischere, domníváte se, že by si Česká republika měla zachovat svou měnu, anebo že by měla splnit svůj závazek připojení se k euru? A jak by se váš názor projevil ve vašem výběru členů bankovní rady České národní banky? Tak v prvé řadě k euru jako ke společné měně. Já v současné době nevidím důvod pro přijetí eura pro Českou republiku. Nevidím jako téma, které je aktuálně na stole a které bude aktuálně na stole dnes, ani to nevidím na zítřek v vozovkách. Nejen proto, že zatím nesplňujeme podmínky, já bych nerad z toho alibisticky utíkal, že nesplňujeme podmínky, tak se o tom nebudu bavit. To mi připadá velmi, velmi trapné. Já jsem přesvědčen, že euro máme přijmout tehdy, budeme-li za prvé splňovat podmínky a za druhé, bude-li to pro nás výhodné. Za třetí se ale domnívám, že to, že momentálně nemáme důvod euro přijmout a vystačíme si s národní měnou velmi dobře a s úrovní měnové politiky České národní banky, na kterou se můžeme spolehnout, tak si myslím, že to není důvod pro to, abychom k osudu eura, k osudu eurozóny, k procesům, které probíhají v eurozóně, byli cyničtí, nezajímali se o ně, mysleli si, že se nás to netýká, když se nás to samozřejmě zatraceně týká, jestliže třetina vývozu této země směřuje do Německa, které je motorem nejen ekonomiky eurozóny, ale celé Evropské unie a ty ekonomiky jsou nesmírně propojené a v Německu se samozřejmě eurem platí. Tak samozřejmě, že nás to musí zajímat. Já rovněž nezdílím názor, že euro a eurozóna byl mrtvý projekt od samého začátku a čím dřív se to rozpadne, tak tím lépe. Tyhle ty myšlenky opravdu rád svěřím někomu jinému. Jsou velmi laciné mimochodem, velmi nefundované, velmi řekl bych i politicky hazardní, protože rozpad eurozóny je něco, co by mělo samozřejmě způsobilo obrovskou turbulenci na evropských trzích, zamávalo by to i ekonomikami, které stojí mimo eurozónu. Netvařme se, že to je proces někoho jiného, který si něco vymyslel, spískal a nejlépe bude, když to teďko celé rozpustí, že to nikam nevedlo. No prostě takto uvažovat je prostě nejen nemoderní, ale je to především politicky velmi nezodpovědné. Nejen zahraničně politicky, ale i vnitřně politicky. Já tu svoji postoj k euru neříkám, protože jaksi podpora přijetí eura v téhle zemi velmi ochabla. Poslední eurobarometr ukazuje, že přijetí eura podporuje asi 17% české dospělé populace, což je málo, ale kvůli tomu to neříkám. Já opravdu jsem toho názoru teď ne, zítra ne, ale vraťme se k tomu tehdy, až prostě to pro nás uvidíme, že to pro nás bude výhodné a také s ohledem na zdraví a stav eurozóny a ty procesy v eurozóně pečlivě sledujme. Pokud je o členy bankovní rady, to byla druhá část otázky. V prvé řadě bych chtěl konstatovat, že asi činnosti České národní banky, jejího vrcholového managementu, guvernéra, členů bankovní rady, nesmírně vážím. Já je naprostou většinu znám velmi dobře osobně, protože jako šéf statistického úřadu jsem měl k České národní bance velmi blízko. To byly instituce, které velmi intenzivně a dobře spolupracovaly.
Čili já je považuji za dobré profesionály, za lidi, kteří garantují celým svým vystupováním, profilem, profesionálním působením nezávislost České národní banky, a to je něco, co je potřeba chránit opravdu velmi jako oko v hlavě. Tak já jsem byl zvyklý chránit nezávislost statistiky, tak je třeba chránit nezávislost České národní banky. V tom jsou si ty instituce v něčem podobné, takže já vím, o čem mluvím. Čili pokud je o nominaci členů bankovní rady, tak to by to právě měli být lidé samozřejmě vysoce profesionální, respektovaní, s vysokou odbornou a neformální autoritou, s vysokou osobní integritou, bez jakéhokoliv stínu pochybnosti, že nemají nějaké problematické vztahy k biznisu. To je úplně samozřejmé. Lidé mezinárodně respektovaní, takže to je mi jasné. Já bych ty lidi široce konzultoval určitě. Já bych stál třeba, aniž bych se jim musel pevně řídit, ale stál bych i o názor třeba ministra financí, protože dobré vztahy mezi tím, kdo je odpovědný za fiskální politiku, a tím, kdo je zodpovědný za měnovou politiku, to dává přece velký smysl. Takže bych se samozřejmě radil, abych v tom nebyl takový jaksi solitér v tom procesu. A druhá věc je, já bych si docela přál, aby ta skladba členů bankovní rady postupně byla jaksi pestrá názorově. Já si nemyslím, že bankovní rada musí být sdružení unidoktrinální, založené jenom na vyznávání jedné ekonomické doktríny. Já nemyslím, že prostě celá bankovní rada musí být jenom sestava Friedmanovců anebo jenom Keynesiánů, že to může být prostě doktrinálně mixované prostředí, a já si myslím, že to je jenom dobře. Tak jako u Ústavního soudu nedávno jeho šéf prohlásil, že by rád viděl skladbu Ústavního soudu názorově pestrou, právně názorově, jo. Tak to já si myslím, že platí u té bankovní rady. Tam tomu teda fakt víc rozumím než u Ústavního soudu, ale jaksi metodologicky mě takovýhle přístup vyhovuje. Měl by prezident vetovat zákony schválené demokraticky zvoleným parlamentem, pokud jsou považovány za ústavní a legislativně správné? S vetem by měl prezident velmi šetřit. A protože se tím natahuje legislativní proces, často je to formální věc a je stejně přehlasován, čili je to spíše gesto než veto. Měl by ho používat jedině v případě, že on dospěje opravdu na základě hluboké analýzy k přesvědčení, že ten dokument, ten zákon má nějaké ústavní problémy, není komfortní s ústavou, nebo konformní s ústavou. To všechno ano, ale na druhé straně by měl všechno udělat proto, aby se k těm zákonům nevyjadřoval, až když mu přijdou na stůl k podpisu. Zejména u zákonů, které ovlivňují život obyvatel této země na dlouhou dobu, ovlivňují základní parametry třeba zahraniční politiky, smluvních vztahů a podobně, tak by se k ním měl vyjadřovat v průběhu legislativního procesu, dojít třeba na schůzi vlády, do exekutivy, do parlamentu, jednat o něm z politiky, vyslovit svoje výhrady, přesvědčovat politiky, aby tomu bylo jinak, a u zákonů, které to vyžadují, aby byly předkládány v konsenzu i třeba s opozicí. To jsou prostě zákony, které přesahují výrazně cyklus, mandát jedné vlády, a na těch by měla být sjednána shoda, konsenzus. Ať už to byly církevní restituce, ať už je to penzijní reforma a další zákony, to je prostě něco, kde bych vyžadoval takovouto shodu, a pokud by sjednána nebyla, pak bych byl i připraven to veto použít a vést politiky k tomu, aby ji hledali. Prostě není možné, aby o penzijní reformě jsme uvažovali tak, když už jsme se k ní nebyli schopni leta letoucí dopracovat. Teď máme na stole přijaté něco, co opozice prostě nemůže s prominutím ani vidět. A je riziko, že až se ujme, pokud by se ujala za půl druhého roku vlády, takže to začne prostě všechno znova. A to jsou věci, které už si nemůžeme dovolit, zejména ne v reformách. Jo, tak to se bude i týkat mimochodem vzdělávání, zdravotnictví a tak dále. My jsme nesmírné oběti politických cyklů. Ve vašem volebním programu je uvedeno, že
špatné fungování státní správy je hlavní brzdou české ekonomiky. Americká obchodní komora považuje zlepšení kvality státní správy rovněž za svůj prioritní úkol, ale víme o tom, že je to velmi dlouhodobá záležitost. Jak může a měl by prezident přispět k řešení tohoto úkolu, to znamená ke zlepšení úrovně a kvality fungování státní správy? Tak možná, že někoho může překvapit ta souvislost mezi úrovní státní správy a ekonomickou výkonností a konkurenceschopností a podobně. Ale ona tam opravdu je, protože samozřejmě úroveň státní správy je řekněme, líc té mince a rub, nebo jak si vyberete stranu, to je jedno. Rubem je podnikatelské prostředí, je to podnikatelské prostředí právě díky mizérii fungování veřejné či státní správy je takové, jaké je, a ty poslední průzkumy, které dělá Světová banka, že Doing Business Survey, který je velmi korektní a velmi důkladné, tak nás řadí někde na 65. příčku a někde na chvost Evropské unie, a Slováci jsou teď, nevím, jestli 8 nebo 6, dokonce 46. Tak to je není dobrá vizitka, samozřejmě s tou státní správou její úrovní velmi těsně souvisí. Jsme jediná země v regionu, která nemá, postkomunistická země, nebo jedna z těch nových členů Evropské unie, která prostě nemá zákon o státní službě. Je to země, kde si politici dlouho mysleli, že moderní manažerské metody ve státní správě jsou nepotřebné, že tam se jenom poslouchá, nějak vertikálně se ty procesy řídí sami. Tak já jsem v té státní správě, byť teda velmi technologické instituci, ne na klasické ministerstvu, ale strávil opravdu většinu svého aktivního života, tak vím, jak se ty politici prostě hluboce mýlí. Ta moderna managementu, ta musí vstoupit rovněž, to je první věc. Ale hlavně, dosud jsem neřekl to hlavní, česká státní správa je nesmírně kontaminována, poznamenána, poškozena politickými vlivy, nikdy nebyla depolitizována, nikdy jsme nebyli schopni říct, kde je hranice mezi tím, co je politické, a tím, co je odborné. To vyvolává pocity obrovské nejistoty i těch samotných prostě úředníků. Jejich naprostou rezignaci na jakoukoliv vertikální kariéru či mobilitu. Prostě proto, že to je svěřeny pro kamarády kamarádů. Ti lidé se chovají půl roku nebo řekněme 3-4 měsíce před volbami, že přijde konec světa, že je někdo vyhodí, že vyhodí jejich šéfy. Podle toho se chovají, sem tam jdou někoho udat, sem tam prostě hledají, kdo přijde potom. On pak přijde náhodou někdo jiný. Tak zase řekli, Ježišmarja, co jsme to předtím dělali. Víte, tohle je opravdu ze života. A to je strašně špatné. Problém české státní správy není v tom, že tam sedí parta nekvalifikovaných a skorumpovaných lumpů, těch úředníků, což nám ty politici někdy se snaží namluvit. A často si utírají těmi úředníky svoje boty jak flanelem. Ale takhle jednoduché to není. Tím jenom odvádějí pozornost od sebe. Jenom od sebe, protože politici jsou zodpovědní za úroveň státní správy v zemi a za to, jak stát se chová k občanům. A mimochodem je potřeba změnit i to, že já neznám snad zemi, jo, a už jsem jich viděl dost, že kde by občan viděl stát jako tak výrazného nepřítele. Jako něco, co je buď to třeba obelstít, anebo s tím bojovat, anebo si toho nevážit a pohrdat s tím. To není vizitka těch úředníků. To je vizitka politiků. Že si s tím nedovedla celých 20 let, nebo přes 20 let, bohužel s tímhletím problémem poradit. Čili státní správa efektivní, štíhlá, stát se musí zorganizovat tak, aby uměl plnit ty funkce, které odpovídá občanům, proto tady je, aby uměl udělat efektivně a aby uměl naopak zeštíhlit procesy a funkce, které dělá jaksi sám pro sebe. A český stát se neuměl prostě v tomhle tom zlevnit. A jenom ty výmluvy na Brusel, já myslím, že to je trošku demagogické a trošku laciné. A to samozřejmě nebolí. Jo. Prezident má začít u sebe, když už, tak v případě zvolení já jsem připraven zorganizovat ty procesy
v kanceláři Pražského hradu, abych byl schopen docílit poměrně rychle 25% redukci úředníků, ale naopak třeba posílit ty útvary, které se orientují na styk s veřejností a tak dál. Takže ono je vždycky opravdu potřeba začít někde v těch svých prostorách a pak to žádat na těch druhých. Čili zákon o státní službě, ale moderní, ten, co už je ten v tom razáku, ten už takových let, tak ten už je potřeba ne nějak upravit, ale chytit ho znova a napsat nový, opravdu už modernější. A hlavně s cílem skutečně odstranit naprosto nezdravé politické vlivy zasahující a kontaminující činnost české státní služby.